Ahoj, já jsem Maki a vítám se u dalšího Robloxu a jsem tady opět sama. Říkala jsem, že tuhletu hru sice už jako točit nebudu, ale kdo to pozoruje, tak jsou tam nový updaty, takže já jsem si to teďka chvilku hrála, protože jsem chtěla našetřit na to obří vejce, který jsme minule nedodělali, tak jsem si tady chvilku hrála, takže tady mám 23 tisíc našeho medu. Co si řekneme takhle na začátek, co se týče těch upgradeů, je to hustý. Já jsem si zatím koupila jenom dva, ale samozřejmě čím dál jste ve světech, je vidět, že už tady někdo je i v pátém světu, což upgradey jsou zatím jenom do třetího, takže se to bude přidávat. Je fajn, že tady je samozřejmě speed a samozřejmě kolik jakoby budem dostávat z těch kytiček medu, což oficiálně, že jo, jakoby 2:1. Což teďka já už jsem si to zvedla na 1:1, pardon, tak jsem si už koupila dva upgradey. Takže to je jakoby fajn. A pokaždé, když na ten upgrade máte, tak vám to vlastně dá upozornění, že můžeš si ho koupit, což je jako fajn, že aspoň na to jako nezapomenete. Ale co já teda jdu cíleně dělat v této hře, tak trošku jsem si to tady jako rozšířila, protože jsem chtěla, ale chci tamhle to obří vejce. To je můj cíl z minulého jakoby dílu, když to tak jakoby vezmem. Tak chtěla jsem furt tohle vejce, ale to bylo fakt mega těžký. Ale teďka jakoby, když už máme krásný portál a jdem do světa, sakra, tady je fakt hodně světů. Na to, že mají zatím upgrade jenom do trojky, tak do toho devátého, tak mají ještě co dělat. Je hustý, že mi vlastně zbyl ten med z minulý hry, nebo jakoby z minulého světa. Teda asi, myslím si, že jo. Teď už bych chtěla spíš ne jít cíleně jakoby dopředu, ale opravdu se věnovat tomu a rozšířit to tady celý. Jako je to asi jednodušší, když si to prostě všechno, když uděláte jenom jednu cestu, že jo, to je jednodušší, samozřejmě to jsme dělali v té jedničce, ale tady by bylo fajn si to tady hezky rozšířit jako do té šířky, ale obecně já bych si asi pořídila pak za těch 3-6, sice jo, ten speed je jakoby fajn, ale co si budem, ten speed není až tak jakoby důležitý oproti těm rostlinám nebo toho medu, tak je to mnohem lepší. O, 1:1, my potřebujeme myslím, že 3-6, jenže blbý, jak já to tady furt jakoby skupuju, tak vždycky o ten med přijdu, takže já si půjdu prodat ty svoje kytky a rovnou to koupíme. Takže se nám to zvedlo na 1,14, je to o 0,4 víc, což jako není tolik, ale zároveň to je hodně. Chápeme se, že prostě vždycky sem tam dostaneme prostě o nějakou tu kytku víc. Takže to se nám jakoby vyplatí, takže já tady hezky vezmu do okolí všechny ty svoje šestiúhelníky, do kterých jakoby můžu, tak asi vezmu, protože myslím si, že ty moje včelky, dělnice, dokážou získávat rychleji med, než já to stačím spotřebovat. Teďka už je to teda horší, takže jim budu muset asi sama, ne, tak oni byli nějaký rychlí. Asi jako nejlepší by bylo, kdybych si otevřela další včelu. Bylo by to jakoby zase rychlejší, ale já na ní nemám. Takže radši to rozšířím, ať máme jakoby víc těch kytiček. A se nám hezky ty kytičky můžou rozšiřovat. A tak, aby se měli taky víc prostě, no prostě kytičky. Chápeme se, sakra, už zase nic nemám. Chvilku jim teda pomůžu, zkusíme něco našetřit, aby jsme teda si pořídili tyhle ty dvě včelky, co tady máme. Dokonce tři. 3-3-3, uvidíme teda, co z toho dostaneme a zase budeme postupovat pomalu dozadu. Trošku jsme si něco málo našetřili, ale teďka, jak tady jakoby lítám, tak jsem se strašně zaměřila na ten tvar těch kytek. Minule jsme měli jiný, tady máme jiný, ale když se podíváme tady na další asi zónu, pak nevím, který je, ale jde o... Ok, ten je taky v druhý, ale má jiný tým. Jiný kytky, ok, ale jsou taky dobrý, by mě zajímalo, jestli se něčím jako inspirovali, co se týče květin, protože čumte na to, tady jsou taky takový divný, já vím, že to není moje, ale jsou
Zajímavý, takže sakra, už nic nemám. Já na upgrade nemám, jasný, furt mám na, jakoby na ten speed. Ten speed by byl fajn, ale já si radši otevřu ty vajíčka, ať máme zase víc včelek, víc medu. Ještě tady teda poslední a můžu opět rozšiřovat. Jakoby ten speed by byl fajn, ale tady máme další včelku, což je fajn. Jo, opět máme strašně moc včelek na ten začátek, pak už to je vždycky, že horší. Navíc teďka, jak to nemám furt to rozšíření tolik a už mám tolik včelek, tak se všimněte, jak to je úplně vyplněný z těch kytek, že už tam ty kytky ani nerostou, protože nestíhají růst, takže jasný. Mně se tady spawne radši šutr, druhý šutr, jo. Chceme ty, jo, tak teďka kaktus. Kaktus taky nepotřebujeme, já potřebuju ty kytky než nějaký šutr či kaktus. Či tady nějakou palmu nebo klobouk, nebo něco jiného. Ano, hodně často se mi tady teda spawnují kaktusy a samozřejmě i šutr, ale máme tady surprise egg, což chceme otevřít, ale budeme muset si trošku zase našetřit, což je takový naprd zlouhavý, chápeme se. Nejradši bych byla, aby rovnou z toho vyšel ten med než ty kytky, protože ten med je, že jo, výhodnější, máme toho víc. Ale zase, ne, chceme med, chceme 100% med. Nejradši bych teda našetřila na ten upgrade 7,2, ale to je celkem dost, že toho dosáhneme až mnohem díl, mnohem déle, takže jdem si otevřít surprise egg a uvidíme a přesně to, co jsem chtěla tak napůl, protože lepší by byl ten med. Já rovnou ty kytky půjdu prodat, ať máme samozřejmě víc a nemusím se zase opět vracet a zase jim pomáhat. 4,5, to už jakoby mi chybí jenom asi dvojka do toho našeho upgradeu, což by bylo jako fajn, nebo že bych udělala, abych byla rychlejší, to je taky jako možnost. Jako láká mě to, abych byla jako rychlejší, že jo, je to jako zase výhoda, že nemusím prostě tak dlouho lítat někam a bla bla bla. Ale radši bych chtěla, aby, jo, teď už nebudu zase utrácet, protože chci tu sedmičku, abych teda vylepšila zase ty kytky na ten med, abych měla větší, jak to říct, na burze, jak se to jmenuje, větší, nevím co. No to je jedno. Už vím, lepší kurz abych měla, tak to je pro mě asi výhodnější, abych měla lepší kurz, takže to koupíme, máme 1,19, to už se blíží k 1,2, to už je fakt dobrý. Fakt dobrý. Teda už slibuju, že příště si teda pořídíme ten lepší upgrade na ten speed, protože stojí celkem málo a než bych asi našetřila 14,4, tak bude asi lepší ten speed, co si budeme. Máme teda na ten upgrade, já jsem chvilku teďka se omylem zase utrácela, že jo, jak mě znáte, ale teda mám už speed. Jako myslím si, že je to dost nepatrný, že to nějak jako nepocítíme, teda pokud nemáte speed 100% rychlejší, než co jste měli, jako o 100% víc, což bohužel nemáme. Ale máme tady opět včelu, takže tu rovnou vezmeme, ať prostě máme včelu. Jinak stále, i když to má jako už celkem dost rozšířený, tak stále to jakoby ty kytky to nestíhají, nezvládají to, takže to je jako trošku nevýhoda, ale tady máme opět surprise egg, takže to si určitě vezmem rovnou, dobrý, včelky to tam dali. No vidíte, tohle je mnohem lepší, když vám dají ten med, ten je mnohem lepší, jinak mám tady další upgrade. Jo, aha, speed pro ty včely, pro ty moje pracovnice, což je dobrý. Vylepšili jsme. Já právě furt si říkala, sakra, proč mám furt jakoby tu dvojku, když už ten jakoby speed vím, že budu kupovat, ale to dvojka, no prostě jsem zapomněla, že se mi vlastně další upgrade otevírá dalším světem, což asi jako zatím předpokládám, že jako asi není ani dobrý to hrát jako do dalších světů. Když tak mi napište do komentářů, pokud ty upgradey se vám otevřou jakoby po čase, když už jste v těch dalších zónách, nebo ne, jakože jestli teďka to nevidíme a uvidíme to až pak, to by mě zajímalo. Ale řekla bych, že ještě nejsou jakoby do těch světů, takže asi se ani nevyplatí teda jakoby do těch dalších světů, teda pokud už tam někdo je, tak jako co se dá dělat, ale třeba jako myslím si, že třeba tam nejste, jinak já tady jako nemůžu vzít tohle, no vidíte, jak to jde. Kaktus zase, já potřebuju kytky, ne kaktus, nebo vajíčka, ty jsou dobrý, ale jako s medem, že jo, popřípadě s včelou, protože to je celkem taky výhodný, ano.
Rare, to je celkem dobrý. Na to sice nemám, ale mohla by se tam nějaká ta včela jako obrátit, jednou už tam letí, že by nám ten med přispěla, abych už někam se nemusela chodit. Krása. Krása. Máme teda další včelu, jinek. Kolik stojí další? 3,6, to je celkem jasný. Oni se všechny teda pohybují asi očividně podobně dost, ale tady jsme to už jednou jakoby se zlepšili. No. Nevím. Jako takhle vždycky, když já vždycky tak cca 20 sekund nemluvím, nebo 10 sekund a musím říct, že ten med, když ty včely tam jdou, tak je toho jako fakt hodně oproti tomu prvnímu světu, že ty upgradey fakt se hodějí, nebo se vyplatí pořizovat, protože je to, prostě je to rychlejší, nemusíte tak dlouho čekat. Když si to hodně dobře vymaxíte, tak je to fakt výhodný, co si budem. Takže já bych jako nejradši chtěla šetřit na ten další upgrade, ale fakt už to stojí hodně, co si budem. Palma mi tady vyrostla, já palmu nechci, to je úplně, o můj bože, kdyby se aspoň dala taky nějak sbírat nebo takhle, tak jako nic neřeknu, ale bohužel nedá. No teda, možná díky bohu, nevím. Máme tady opět vajíčko, maky si proto jde, nebo jdu si proto, protože jsem si tam hezky šla, jak to říct, ty svoje kytky jsem šla si vyprázdnit z mého, nevím čeho, kde to máme, jo. Na většinu to ty včely mají na těch nožičkách, ale já nožičky nemám. Nebo jsou aspoň neviditelný, jedno z toho. Jinak teďka před chvilkou se mi tam vlastně ukázaly ty upgrady, vidíte, už si neumím mluvit, na těch 3,6, takže, co bychom pořídili, jestli zase spít, anebo dala bych spít možná pro ty včely, ty by byly možná lepší. Asi jo, jasný, takže tím pádem, tady ten upgrade, tady už jsme měli dva upgrady, já mám jedna jedna, jakoby, a tady už mám jedna jedna za dva upgrady, ale je dražší, vidíte, tak jsme přišli na to, v čem je to teda jako záludné, že je to dražší, o jakoby jednou tolik v podstatě vždycky, takže jako nevadí, jinak my jsme už za půlkou řekněme, což je jako fajn. Je to fajn, ale určitě teďka se tam jakoby k tomu vajíčku nedostanem. Jinak ještě by mě zajímalo, kdo to hraje nebo hrál. Jestli jste rovnou šli jako já v tom prvním dílu, rovnou k tomu vajíčku, anebo hezky takhle rozšiřujete vždycky ten celý kosočtverec. Takhle, jakoby celý, jestli jdete hezky i po těch stranách a tak. To mi napište určitě do komentářů. Ale tady to asi ukončím pro dnešek, protože nebudu dělat celou cestu až tam, protože si budem. Tam ty částky už jsou fakt mega velký a na to bych už musela zase dlouho tady čekat třeba půl hodky, než bych na to našetřila. Minule jsem to hrála asi 3/4 hodiny. Takže asi tak. Doufám, že se vám to líbilo. Nějaká takováhle zase vsuvka, kdo to třeba neví. A tak, a my se vidíme do dalšího videa, takže se mějte krásně a já čus.